Takže čauky lidi a dneska vás vítám u druhého díly krásy. A dneska vám ukážu, jak si sepnout vlasy, když nemáte po ruce žádnou gumičku, sponku, pomocí těchto čtyř kolíčků. Kdo má další vlasy, určitě potřebujete víc. Já mám takovýhle vlasy a potřebuji čtyři. Takže nejprve si vemu prostě vlasy a takhle se tam nahoru sepnu. Nějak prostě jak to. Teďka jenom počkám, co mi bude čouhat. Teď se mi to udělalo dobře, teď je jenom o finu. Takže o finu si tady takhle zakulatím. Takhle připnu. No, kapku mi to drží a teď mi to tady spadlo, protože mi to ten kolíček neudržel. Takže si to můžu připnout rovnou i tahle. Takhle a ještě mi to tady trčí. Což si udělám třeba tady. Tak. Tak. Vidíte, mám dokonale sepnuté vlasy. Kdybyste potřebovali třeba do vany, nebo prostě, abyste neměli mokré vlasy, když si budete třeba koupat nebo sprchovat, nemáte po ruce gumičku, sponku, stačí udělat čtyři kolíčky. Pokud máte třeba v koupelně, já mám čtyři kolíčky furt, máte dokonalý účes, myslím i. Zase tak dokonalý ne, ale dokonalý sepnutí vlasů. Pak jednoduše jenom všechny kolíčky rozevřete. Takhle. Takhle. Ještě mám tady. Ty vlasy si upravíte a máte je zase jako nový. Takže děkuji, že jste se koukli na tohle video. Pokud se vám video líbilo a jestli je to dobrý nápad, dejte like. Pokud máte s tím nějaký problém nebo prostě chcete k tomu něco dodat, pište do komentářů a ještě koukněte si tady dolů pode mě do popisku, tam vám něco napíšu. Tak, to je asi všechno, tak čauky!